Dobrý den, tohle je Karel. Karel řídí dvě ministerstva a obě blbě. Karel ale umí skvěle dvě věci. Skvěle umí propagandu a skvěle umí likvidovat podnikatele a živnostníky. Já nebudu jako Karel. Já jako ministr průmyslu a obchodu v první řadě sloučím ministerstvo průmyslu a obchodu s ministerstvem dopravy. Vznikne ministerstvo hospodářství, které bude výrazně menší než ta dvě předchozí. Zrušíme řadu jejich příspěvkových organizací a zbytečnou agendu. Chci jako stínový ministr dosáhnout toho, abychom omezili moc státu nad podnikáním. Určitě chci zvýšit svobodu podnikání. Nepochybně musíme zmenšit státní aparát a určitě musíme, a zasadím se o to, abychom zrušili řadu zákonů a tím pádem nebudou mít úředníci důvod chodit na řadu kontrol a ty šikanující a zbytečné kontroly tedy nám podnikatelům odpadnou. A odpadnou některé úřady. Držte mi palce, abych to mohl dosáhnout, protože proti téhle vládě to nebude ještě jednoduché.